Film Strom vznikl nezrovna ve světě rozšířenou animační technikou a to je malba olejovými barvami na skle, kdy se jednotlivé obrázky neustále domalovávají a zase mažou. Baví mě na ní to, že rozpohybování vdechne jednotlivým olejomalbám život, časovou osu sledu událostí s jasným začátkem a vlastně i koncem. Zároveň i technika, kterou pracuji, má hlavní vliv na to, proč by měla vzniknout kniha. Film je totiž nepřetržitý tok nových a nových obrazů, které při výrobě pod kamerou vznikají a hned zase zanikají. A aby z filmu zbylo i něco hmatatelného, rozhodla jsem se ho na několika místech zastavit a tyto obrazy umístit do knihy.